mám asi nějaký sadomasochistický sklon vůči sobě, nebo já nevím, jak to nazvat, ale prostě každý léto se týrám, protože každý léto dopadne úplně stejně. Všichni se flákají u moře, koupají se, nebo u řeky, to je jedno. Já běloba, běloskvoucí, tady v ateliéru dělám vždycky kolekci, takže vypadám jak můra. Takže snad to jako, nevím no, snad to bude mít nějaký význam, ale hrozně se na tu kolekci těším, tak mi držte palce, ať všechno stihnu, protože docela jako už to začíná být hodně stresující. Vítám u mého dnešního videa a na mém YouTube kanálu. Důvod byl takový, proč jsem vlastně v podstatě měsíc a půl neudělala ani jedno video, tak připravovala jsem svoji novou kolekci na Mercedes-Benz Fashion Week. Pokud milujete, máte rádi módu, tak možná asi nejspíše víte, oč se jedná a znáte tuto platformu. Rozhodla jsem se začít videem o zákulisí Mercedes-Benz Fashion Weeku. No a ukážu vám záběry z backstage, z příprav, z fittingu a z těchto těch události, které úplně nejsou přístupné veřejnosti. No a tím pádem, pokud vás to zajímá, tak budu velice ráda, když se mnou zůstanete. Jestli se vám líbí můj kanál, tak mě prosím podpořte, jestli mě nesledujete. Pojďte mě sledovat, ať mi ukážete, že to má smysl a že chcete vidět další a další videa. No a jestli se vám tohleto video líbí, tak budu jenom ráda, aspoň mě to třeba nakopne k tomu, abych příště také v tomto podobném duchu nesoucí se video další udělala. No a nyní bych vám něco tedy ráda z toho zákulisí řekla, protože myslím si, že to bylo celé docela dost zajímavé, bylo to docela dost náročné. A vůbec kvůli koronaviru ta situace neprobíhala tak standardně, jak měla. Vzhledem k tomu, že to byl, nebyl to můj první Mercedes-Benz Fashion Week, byl to hned několikátý, ale takhle jako samostatná designérka jsem se účastnila zahraničních Fashion Weeků, Mercedes-Benz Fashion Weeků, ale toho českého teda ne, takže to bylo pro mě dost takové všechno nové. No a bylo to trošinka i jiné, vzhledem k tomu, že koronavirus nám neumožnil jet naplno a mít ty standardní podmínky, jaké máme vždycky, protože z hlediska bezpečnostních opatření to trošičku jiné bylo. Takže pojďme se na to podívat. No a velice ráda bych začala fittingem, protože fitting byl docela zábavný, vtipný a nestandardní. Vlastně já jsem nikdy v životě takový fitting nezažila. Dnes mám fitting, který je asi o 20 dnů dříve než moje přehlídka. Takže nějak jako bude to docela chavé, protože na místo 15 modelů mám 10 a ještě nedokončených, takže vydržte palce, to všechno zvládnu, protože je to šílený, jako člověk si říká, mám čas a najednou Fashion Week je tady. No, takže fitting byl hodně náročný. Nejhorší na fittingu bylo to, že nějak mi všichni vypadli. Ačkoliv ke své kolekci mám asistenty, stážistu šikovného a slečnu, co mi pomáhá a švadleny, tak zase jsem zbyla na fitting sama, já nevím, jak to dělám. Vždycky mě to prostě vyjde tak, že si ty věci tahám sama. A já? Chceš nějakou moci vybalit ty věci? Ne, já to zvládnu. Takže jsem šla zase jak ta největší socka na ten fitting sama, takže jsem pobrala všechny IKEA tašky, abych to měla co nejjednodušší, vzala si taxíka, protože auto nemám, no a jela jsem, jako bylo to dost náročný, zase jsem si udělala takový ten
tělocvik, jak se patří, trošku jsem si připadala jako... A vždycky v těchto chvílích, jak jsem na to sama, fakt vláčím ty tašky a ukazuju ty věci, si připadám trošku tak jako, ne uboze, ale jako, že na mě musí pohlížet na, jako na takovou chuděru, že tam dovláčím si ty věci sama a tak dále. Ale možná je to jenom jako můj pohled, ale no prostě hodně, ale hodně vtipné to bylo. Tak to je zatím ještě polovina kolekce. Ne, polovina. Tři čtvrtě, ale jakoby je docela dost rozdělená, takže ještě budu mít hodně práce. Prosím jít. Fitting dopadl nijak, protože fakt ty věci jsem neměla nafitované, takže nemůžu říct, že dopadl skvostně, dopadl špatně, prostě nijak. No, takže jsem to nechala osudu. No a finální fitting jsem dělala samozřejmě na sobě, protože jsem nestihla kontaktovat nějakou modelku, řekla jsem si, že to nebudu řešit, takže jsem ten fitting prostě udělala na sobě, což jako... bylo pohodlné pro mě, protože jsem tak nějak neměla stresy z toho, že někoho obtěžuju. Ale zase opět jako udělej si sám, nafoť si to sám, obleč si to sám a tak dále. Takže zase příště pro mě po naučení nebudu to dělat sama. Nebudu a nebudu si to na sebe oblíkat. Ne. Pak to dopadne hodně špatně.